Ahoj, Frix, zdraví vás, Defi u šesté části Lesplay na hru 24 4 a jsme u Láska volá. Tady si dali prostě první pusu, náš nový pár a já jsem to nezastihla, bohužel, nedá se nic dělat. Už brzy u vás bude obsluha, no jasně, čekali jsme tady asi 20 hodin, takže ne, pokud máte zájem o nákup jakékoliv DSN4 hry v EA aplikaci a chtěli byste podpořit můj kanál, tak můžete nyní využít kód DEFILOVER a část z nákupu půjde na podporu mého kanálu. Jak na to? Vložíte do košíku dodatek dle výběru, kliknete na Checkout a najdete Apply promo code. A tam zadáte DEFILOVER a dáte Apply. Tato možnost je pro vás samozřejmě dobrovolná a já si budu vážit toho, když můj kód využijete a pokud ne, pokud prostě nechcete, tak ten kód nevyužívejte a dejte mi třeba jenom like. Thank you. Bylo trošku divný, když si ji zeptat, si nechce rovnou jako chodit, a zapomněli jste u nás zaplatit účet, takže jsme ho dostali z účtu. No, tak ty jo, tak skvělý. Ale 33 není zase tak jako špatný. Ona jí to hnedka půjde vyžvanit. Dáme třeba učit se o romantické spokojenosti. Elegantní omluva, co ji udělala. A co tady máme? Žhavé ráno s obědem. Semínka Angelina moc ráda bere své oblíbené semínky na oběd. Nový partner. Nový vztah je radostná událost každé v životě každé siminky, pocit blízkého spojení, to nevím, s kým to má, lichotka, kompemem pro siminku Angelina, to bylo velmi nečekané, ale bylo to hodně potřeba. Otrava jídlem, to bylo taky hodně potřeba a pohodové rande. Nějaké věci z rodinného inventáře jsem dala sem, to má tady za jízdu na koni Jennifer a kytičku jsem dala sem. A ještě my máme jednoho axolotla tady, měděnýho, Okej. Okay. No, jsou rostomiloučky, co si budeme, co si budeme počkat? A kde mají takový, takový ten funny face? Ale nic nedělají, prostě tam jenom ležej. A ona říká, hej, měla jsem rande a... Mm, prostě jako asi, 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 asi spolu chodíme, nebo co? A ona, fakt, ty máš kluka! právě prožila no, svůj úplně to první... What is that? Simka Jennifer právě prožila svůj úplně první zážitek, kdy porozuměla pozitivnímu a houževnatému pohledu na lásku. Pokud takových prožije dost, může získat vlastnost mudře na věcí romantických. Jelikož si Jennifer už není ve svých formativních letech, kdy se snáze osvojuje vše nové, tuto vlastnost bude o něco náročnější získat. Bude se tedy muset něco dozvědět o zdravých stazích, například pomoci vyhledávání informací na početči, nebo díky rozhovoru se simíky, kteří ve zdravém vztahu jsou. To jí pomůže věcem lépe porozumět a k dané vlastnosti se propracovat. This is awesome. A? A ty, ale on je fakt fešák, on je fakt fešák, ty, ale mezi zima, zima. Hele, to, uh, jestli ti to nevadí, jako oni, mají on vertující. A <gým> tak já už si půjdu lehno, ok. Ale ona musí zavolat do té restaurace, že jí tam jako otrávili. Jdeme to nahlásit. Ona je fakt zlá, jako. A tady někdo volá. Adrian, a mám peníze, hromady a hromady simoleonů. Minulý měsíc jsem si jen tak pořídil králíčka a amorovo sídlo. Prostě jsem je koupil. Docela mě bavíš. What the fuck? A doufal jsem, že se budeme moci potkat osobně. Chápu, že toho chci trochu dost, ale mám pro tebe dárky. Mm, jako možná, mož, možná, Sim... Ouais. tak to je výtečné. Původně pro vás měla před limuzína, ale teď tak trochu šetřím. Počkám v motelu Beso Rapido. Sousedství Vista Hermosa ve městě Ciudad Enamorada. Mám čas jen dneska, jelikož mám jako velký to úplně těsně moc práce. Těším se, co to je za kvípy as motherfucking bitch. Angelina, jsem, jo, 141. Píte hodně vody, ještě jedno, no ona měli říct: Ať ti dá černý uhlí. No a já musím tady za tím Ouchylem. Ona jako. Tam jede, jako. A co celé? Jak tam mám, jako. Což tam bude jahodu zabít. Ten hotel je shodou okolností tady vedle nás, jo. Setkat se s podiv, bohatým podivínem. Ona jí to. Ona to asi Angelině neřekne, protože by jí to určitě zakázala. Ona si tak docela trošku vyčítá, že nešla do té reality show a pak chce udělat třeba i nějaké jako fotky a zkusit teda na ten Instagram a nějaký jako prodat jako toho města, že by to to, tady to jsem slovo mě fakt úplně irituje. Tohle mě fakt jako zajímá, ona je úplně jako vyžímaná už jako, že ty peníze jejich je to hro... Pane, co What is that? Ahoj, díky za tohle setkání. Teď určitě chceš ty dárečky, veď? Mrkni se do kapes. What, what, what? Oh! Ves, převliká vesmírná hornina. Tak to všechno dáme jí. To dáme, to dáme Angelině diamant. a jako nic moc, kámo. Strač. What is that? Zlatý světloškový axolotl. Oh, oh, thank you. Už máme tři. Máme tři. Co s něho budeme dělat, Takže my jsme dostali za něco tady toto. Jako, wow. Počkat, co se to tady děje? Podivné setkání. Siminka Jennifer se setkala s bohatým podivinem a bylo to fakticky divný. Kdo by to tušil, že někdo v tomhle věku ještě zažraný do příšerek z nicoty? A... OK. Ona z toho není jako vyloženě načinala, co čekala. Tím, že prostě už je našla na celou situaci, že nemají peníze a tohle tak tam šla. Nevím, kolik jako z toho kápne. Každopádně nejsem... Jo, ona se sprchuje v kalhotách. To je úplně skvělý. To je úplně skvělý. To už se mi jako nestalo hodně dlouho, že by se mi tady někdo jako sprchoval takhle v oblečkách. Voj Jakož jste super a vážně s vaší střícnosti a přátelství, mám pro vás speciální dárek. Chcete vidět, co to je? A kdo jí volá? Já už ne... Rychlá otázečka. Seminka Bela God a já plánujeme společně, uh, společně a přátelsky trávit čas. Je to dobrý nápad. Já nevím, ona je divná, jako mizí a takhle, takže já, to, já bych to nedělala. co tady on dělá? Prostě její ex. A Jennifer řekne: Hele, máš tady návštěvu. A ona řekne, Ty, já se zrovna sprchu a jde dál. Já potřebuji fakt spa. A ona: OK, já taky, ale jdu teda, no. Co je? Není jako nějak pozdě večer? On se je teď jako Zilo. není pozdě večer. <laughs> oh, yeah. Že jsi furt jako chodila na paš protože jsi mě tam dlouho neviděl. A co mi chceš? Už mám všechnu práci tady prakticky hotovou. a kdybychom se chvíli popovídali, jak to dneska šlo. Šlo to skvěle, mám novýho přítele. Oh, Proč? Co tady děláš oh. jako? Co to je? Oh. Shark? Co jsi to dal? Hřebec. Uvěřitelné dřevo. To je hezký, to se bude líbit mojí spolubydlící, která miluje koně. Už má lepší ten žaludek, překonaná otrava jídlem. O, očividně on je jako asi dost jako žádlivý. Já bych asi teď konc tady takhle udělala něco málo. On se jí zeptá, jestli se teda jako fakt jako někoho má. Pokud ve svém okolí umra. Jo, s někým chodím, jako fakt chodím. A on, mm, aha, mm, mm, mm zkusíme dát dárek Simoleony. To by mohl dát. A on je jako obejme, Řekne jí, že vždycky jako pro ně bude mít speciální místo jako v srdci. S tebou je taková zabava, pro mě baví s tebou trávit čas a doufám, že to vidíš stejně. A že doufá, že se jakoby budou výdat, i když jako má toho a ona. Vždyť si se, se mnou nechtějí mít nic společného on. A, Protože to bylo vlastně. back and forth, jakože furt jsme byli spolu v posteli a pak prostě s, s, jsme spolu se snažili chodit a pak prostě to nefungovalo a já už jsem z toho byl unavený a chtěl jsem se soustředit někoho jiného a ona, jo, já ti taky jako přeju, aby si, aby si jako někoho našel a každý si zaslouží lásku, Ryan. Angelina ví, že si Simon Simon Simonce o romanticky nezajímá. Neříkejte mi, že on je gay on není gay, protože spolu chodili. What is going on? A víte, co je dobrý? On opravdu gay byl a je to brácha její nejky, jo? Ale tak to nám jako nějak nevadí v příběhu vůbec, ale předělala jsem ho jakože na hetero, protože by nám tam jako nevycházelo, když spolu jako hodně dlouho chodili. Takže oni budou pokračovat teda v tom rozhovoru a já. Ještě by ho mohla po porostit o nějakou malou půjčku, že jo? Tenhle od, od všech bude prostě. Ona se od všech bude prostě půjčovat. <laughs> Požádáme ho teda o menší půjčku. 500 máme. Wow, někdy zase volá? Ne, zkouším teda, nikam nejdem. My nemáme vůbec žádný fotky s tím typečkem, že? Jako s tím novým Armandem. Nemáme, to je škoda, to je škoda. Nevadí. Tak, pošleme ho domů, už stačilo, jako stačilo, úplně stačilo. Poříjte si jadejit, pomůže vám objevit další krystaly. Je to jako koloběh života, ale pro krystaly. A ah, oni mají stále spolu tak jako dost společného, I guess. Right. Hmm. Prostě obyčejní dobří kamará kamarádi, zkrádička, báčná kompatibilita. Neutrální pocity, ne neznámá úroveň přitažlivosti, hluboké spojení. Ale tak třeba... Třeba prostě budou kámoš, no. No? Ale mohla jsem zase udělat, jako, že hej, teď je gay, ale to by tam zase nebylo takový drama, který jako bych tam chtěla třeba udělat. Někdo si přeje něco koupit, konečně, konečně! Ajaj, už to začíná. Ach, ouvej, moje záda, kdyby, kdo by to byl tušil, že paní na zemi může být tak bolestivé. Jo, i má hlad a je to takový úplně naprd. má jako, jako depku teď konc. Prostě z toho, co se stalo, že šlo s nějakým pecizím jako klukem, jako pryč a do hotelu. Vezme se tady porci a půjde fotit, půjde fotit fotky a dávat to na Instagram a mohla by ještě sdílet něco na Instagram, že? Vytvořit si nějaký účet, strašně ráda by měla počítač a docela jako přemýšlí o tom, že by dělala něco jiného, než jako Prodávala vyšívání, jo. Kumpět Kumpetroma, zboží? O, oh, o, oh, o, oh, mají 2177 z toho litr dlužej, jo. Litr dlužej. Otevřeme králíčka. Hm. Huh. Umbrio. Mm. Mm. Kdy píše? Oh. Musíme, musíme. On se jí líbí. On se mu líbí jste, to je docela zajímavý. No a tady do kuchyně přijde Angelina a říká, ty jsi nějaká jako smutná, a ona jo, jakože už mě to nebaví, víš, na tý, tý a ona, ty, já jsem se půjčovala jako všude možně, ale je to takový jako úplně taky na prd, jako nemám z toho vůbec dobrý pocit, nevím, jestli nám prodat ten svůj prst, ne, nech se ho přinestit lásku a ona, no a Bůh ví, jak to bude a my jí dáme teda ty dárky. Dáme jí tady požádat o možnost prohlédnout si šperk. Girls, tak si to ty šperky, ne? Oh my gosh, ona jí to takhle ukazuje. Ano, úplně. Oh, Nekyci, no tak ten je boží. Ty máš úplně boží i ty nechty. Wow, I love, I love. Ten je její obličej, ale look, Oh, this is so beautiful. Wow. Nejdřív jí dáme teda rubín. Neklepal někdo? Má no, dobrý, fuj. To až přijdou účty, tak já jako nevím. A na to je pro mě? A jo? Kde jsi to vzala? Kde jsi to vzala? No, já jsem to tady jako našla, takže... Uh, jinak v přátelském to tady je akorát láska, uh, přátelský dárek. Pak ji dáme teda převelikou vesmírnou horninu. A na ten mazec, ten mazec! S tím, s tím já budu moc dělat takových věcí. Oh. Tady je někdo vtipnej, tady je někdo vtipnej. Už jí dala asi nějak moc, protože tam k sobě měli mínuska. Když by nebudete jak jak to z toho vypadá, jo? A ona jí zase dá teda tady tohle koníka, i když je, jako je to od Simona. To je blbý, ne? To je blbý, to si myslím, že je blbý. Tak si to tady dáme, dáme si ho tady, toho koníka. Ty axlotlové tady, to je taky vtipný. Takže ona půjde fotit a ty asi, nevím, co půjdeš dělat. Ono by bylo skvělý, kdybychom tady mohli vyrábět ty šperky, ale... a don't know, tohle to prodáme, tohle to prodáme a guys, prostě kupte nám něco, protože vůbec nic nemáme. Tady je asi nějaká chybička. Gemologie díl třetí, gemologie díl třetí, ale prakticky si myslím, že druhý díl bude tento, protože je lacinější. Right? Takže tohle to máme snad druhý díl, tohle to můžeme prodat a ono si to půjde... Čist, doufám, že to bude OK, že bude skillovat. Já, ja, já, ja, mají tam chybičku, mají tam chybičku, jej, máte tam chybičku. Tohle je moc hezká fotka, oh A trošičku dělala fotek, už má hodně followů, protože nasázela na Instagram, nevím, k čemu to je dobrý, kdybyste někdo viděl, k čemu to je dobrý, jak mi dejte vědět, ale někdo si přeje koupit její výšivky, což jsme strašně vděční. Ona bude moct aspoň splatit nějaký dluhy. Right. sílícího What is going on? Sílící zahořko. Se mi že nedokáže vystát, přitom asi mi k kterému cítí zašť. Tak jo, já jsem mi to odklepla, ale nevím teda, ke komu jí cítím. Možná už, už i k ní, protože prostě furt se to tady točí v nějakých bludných kruzích. Já se jdu podívat, jestli si můžeme najít příležitostnou práci. Stěhování nábytku. Ukrytý pláže. Doporučená dovednost. Odměna 61 za hodinu. Potok. Jo, to bychom mohli. Hrám někoho, kdo bude fotit, abychom dokázali, morské prvny opravdu existují. Oh my gosh, to se mi ale vůbec nechce. Stěhování nábytku, atletika. Tak mám hotové nechty, a teď musím zabit pár krabic. Okay. Okay, tak radši budu zabalovat krabice. Ve čtvrtek 10. OK, ona prostě odejde, zabalova krabice. Ty si skilluješ a je to už pátá úroveň dovednosti gemologie. Siminka Angelina teď dokáže vyrábět šperky a drahokamy rychleji. U gemologického stolu může navrhovat šperky, co mají břink a vybrušovat drahokamy s kulatým výbrusem. Jdeme asi na to. Ona se kouká teď konc na králíčka. Adriany píše Siminka Angelina, radost mít vás za kamarádku. Alan, Prostě se vraťte domů a radši se zbavte dveří, nikomu tady chybět nebudete. What a rude motherfucker. Ona se mu vysměje. A Jasper, se stejná jako počet tvých fanoušků. Jedna velká tlustá nula. Oh my gosh. To si dělá prču. To si dělá fakt srandu. Co si myslíš o hraní? Strašně by ti to slušelo. Ty co on má prostě. A oh, tak ten jazz pro mě nakrknul. Já mu jdu, já mu jdu zavolat prostě. Jako jde, jde, se nějak s ním jako pohádat po telefonu. Videohovor. Ty debile! Oh, ono, to, ono jí to přitahuje k Alanovi. A k němu furt ne, furt ne, furt je debil, Jasper. Já bych, já bych ho, já bych ho nejradši zaškrtila. Požádat o společenskost. Uh, du, du. To nejde mu vynadat, jako prostě nějak. Uh, debil, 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 necháme ho bejt, necháme ho bejt. Někdo si přeje něco na flopsy. Yes, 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 yes. Za 50, oh. Tak, já potřebuji splatit všechny dru druhy. Dluhy, dluhy potřebuji splatit. Takže potřebuju, aby sem přišel nejdřív Simon. Požádáme ho, aby sem přišel. Konečně máme trošku víc peněz, takže mu to můžeme splatit. Ahoj, ahoj maláčku. Oh. Ah, tak vímy. Já tě musím splatit ten... Oh, Splatit ten dluh. Zítra je den lásky. Co mám dělat na Valentýna? I don't know. A to je Angelina, vracíš mi dluh. Uh, jo, to jsem asi já. Držet se za rok. Ahoj, takhle jsme ještě neto. Aha, já jsem pozvu ještě někomu tady dlužím peníze. Kde on je? Zaměření, on je tady jeden. Jo, to je on, to je Simon, aha, oh, miláčku, jo, aha, pardon, tak Armando je její přítel, pardon, ježiši maria, nebože, já jsem jeli to pozvat. A za chvilku přijde můj kluk, takže, takže ti taky řekne ahoj miláčku. A ahoj miláčku, who's that guy? I, um, to je můj ex, prosím tě. Ahoj. Oh, hra tě vidím. Díky tobě mám mnohem. Oh, ho ráda vidí. A oh, on tady úplně. Hmm, tak já se tady podívám na, na, nějaký, na nějaký jiný holky. Já jsem ti jenom chtěla splatit dluh, Už jsme na tom trošičku líp. Každopádně musím zase jít pracovat, protože Zeptám se na fyzickou... se na fyzickou přitažlivost. Vzhled se není všechno, ale u partnera mi na některých fyzických aspektech skutečně záží. Co je bere? Šedé oblečení. Co je nebere? Šedé vlasy, černé oblečení, oranžové oblečení, růžové oblečení, červené oblečení. To tě nebere dost barevných oblečení, to budeme muset kámu změnit, protože to je fakt divný. On se tady směje, what the fuck? Guys, běžte domů, běžte domů, já jdu pracovat. Gemologický stolek stojí 650, takže do toho investujeme. Ona se rozhodne i prodat svůj postel a koupí postel pro Jennifer. A nahoře to teď se vypadá teda takhle. Má tady všechno, co potřebuje, to tady teda stísněné za to je tady takovýhle velký prostor, kde prostě nikdy nikdo netráví žádný čas. A dole to vypadá takhle. Jsem sem dala knihovnu a tady je to trošičku přestěhované. Jsem sem přehodila sedačku, tady má svoje vyšívání. Tady jsou uh, tady tlasty, blázni, paraván a tady má místo na spaní. A takhle, Jennifer, mám z toho strašnou radost. Ještě bych teda chtěla, aby měli třeba, co se mu nelíbí, asi to vlastně náš styl, aby měli třeba televizi a počítač a tak dále. A teď konc ho rozhodně líbat nebudu, když nám to tady zhejtil. On je smutný, on je smutný. Nějaká romantiárna tady může být, ne? Ty jsi cutie. Hele, mohli bychom se asi vyfotit. Co ty na to? Nedáme si fotečku. selfíčko, Vyfotit se s Armandem. Ne, on je tady ten týpek. Na, na tom. On je... Oh, dovednost rovan, romantika na dvojce. Siminka Engineer teď může podělit se o dáreček pro miláčka. Co to je zase za překlady tady? Hmm? Aha. Boy beam. <laughs> oh. Sikafus? Huh? Oh. oh. Anji. Škoda, oh. že to nemůžu udělat trošičku jinak, nevadí. A to je docela dobrá fotka, ne? Ryan, Ryan. Tak. Oh, cute. On je takový bubež. Ne! Ok. That's nice. A ještě jednu. Ta je blbá. Ta je divná. A vlastně taková normální. Tak, máme. Což jednu? O, jasně, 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 jasně. Tak mu dáme, tak mu dáme romantické. O oh, Ježišmarja, láska. Tady dramatický dárek dáme mu tady nějakou fotku. A ah, díky. No jak to, to má černo? Ok, hele, věš už. Nazdar. Bylo to příjemné, to bylo velice příjemné. Ona tady má takových náladovek, třeba tuhle, tuhle, tuhle chuť obdarovávat. Sdílený smutek. O. Oh. O. Oh. Tak co tu máme? Máme tady surový náhrdelník zlato a tyrkis. Při nabití na krystalovém říšce simíka se, simíci se rychleji učí dovednost charisma. Simíci jsou úspěšnější při přátelských a společenských interakcích. Zkusíme to nabídnout na plopsy. A teď konzdeme navrhnout Perk, dáme, dáme, Kažme, si surový prsten, obyčejný prsten, mně se líbí tady tenhle stem. prsten s okem, vybrat kov, smutnot, je měkký a podajný kov, který se obvykle objevuje v modrých depresivních barvách, je také velmi zácný, asi jako slzy jednorožce. Metal. Dáme si tenhle a vybereme. Simíci se rychle učí mentální dovednosti. Simíkom bude déle trvat, než je přestanou bavit mentální aktivity a rubí náladovky souvisící s zmizí. Simíci nebudou prožívat romantické interakce, ze kterých by byly nesví. Simíci nebudou zažívat nepříjemné situace při milování. That's crazy. Je menší šance, že se u Simíku projeví strach související se se vztahy. Simíkům se budou romantické vztahy, ostatním simíkům zhoršovat pomalu, jestli mi vždy uspějí při omluvě v posteli. Toto je úplně awesome. I love. Takže jo, jo, jdeme. Jako, jestli nikdo nemá krásy křišťálu, tak proč je nemáte? proč je nemáte, běžte si je i hned koupit, tohle je tak strašně must need, e, e, dodatek prostě, I love. O, oh, ne, chodínka v ale už přišla, 84 si viděla, tak co, tak co, už ještě, a ona jde teď domů a říká oh, kde to, kde to, z, oh, oh, kde to, jako sem, kde to sem, Maria? kde to se? A ona, je, ona si to tady úplně prohlíží a začne úplně jako plakat štěstím. A já si myslím, že tady tu tu část tady ukončím, když bych chtěla strašně moc pokračovat. A yes, já doufám, že se vám to líbí. A jestli jo, tak mi dejte palec nahoru nebo mi napište komentář. I love you so much. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nekrásně a příště se. fix, ahoj.